Čau, what's up, tady zase znova do Jaklan. Tentokrát ještě čekáme na pár lidí, ale kde to jsme dneska? Kde to jsme? Red Bull Dance Your Style. Red Bull Dance Your Style. Red Bull Dance Your Style. Můžete vidět, dorazila i věž. Dneska spadne. Je to budete všichni bez televize. Je to tak, dneska to tady spadne. Teď se jdem připravovat na generálku a zvukovku show s Egim. Potom se budem připravovat na battle. Za nás dneska battle je Saša, Nak a já. Ty krab. Už to slyšíte, už to tady jede. Takže dneska Red Bull Dance Your Style 2024. Come on. Doufám, že fandíte a těšíme se na výsledek. Tak jo, jdem na to. To krále. Jdi se, Gida. Dobrý? Jo, jo. Koukněte na ty trička. Do Jaklan release. Já jsem měla M-ko. Jak celko? Ale já jsem měla se M-ko, no. Tohle bych mohl prodat za hrozně moc peněz, nebo Red Bullu. Keca. Saša šel spát v 7 ráno. On trénoval. Jsem trénoval, no. To bylo tím Red Bullem. Nevím, kolik jsem jich měl, kámo. Do 7 do rána trénoval. Do 7. Velký problém. Obrovský problém. Nevím, co s tím budu dělat. Já tančím boso. A tohle to je, to hoří. To je úplně, to je tak horký, co budu dělat. Jestli ugryjou nohy, to budou barbecue. Barbecue. Jo, tam to možná bude úplně přervaný. Jako kde? Tady, vzadu zatím, že budeme jakoby takhle. Ať se ne to, jako abych taky vylez rád odsud, no. Je to super, je strašný vedro a podle mě už tak za 20 minutek já se svým pigmentem budu úplně červená. Děkuji za rozhovor. Pocity z Větovka? Je to brutál, kámo, ale léze mě, kamaráde, ty. Vůj. Vykoupanej. Snad ready, no. Teď už není cesty zpět, teď už se jenom uvidí. Jdu si dát věci do beku a jdu se připravovat. Tak já mám úplně teď. Máte? Ty točíš vlog? Já jsem minulý rok vyhrál, dneska vyhrát nemůžu, takže mě to moc za vás, ale hej, já jediný, co nesnáším, když mi vole tenhle blbeček dá ránu na hlavu ze zhora. To není ránka, já si tě takhle dotknu a po... Ani čukám, no. Dal mi takovou ránu, že doma je hlava udělala. A tak já nemůžu za to, že jsi moc nízkou. Dneska už jsme na druhém eventu, právě jsme na Red Bull Dancer Style, předtím už jsme byli kde? Na Battle Street Festival. Street Festival, já jsem to spíkal, Adam to porodil, trošku jdeme se zpožděním, takže jsme si to nestihli zkusit, ale víš co, jsme profíci, takže to není problém. A pojďme se porozlínout po okolí, pojďte. Procento smrtelníků na této akci je vysoké, takže si musíme dávat pozor na pusu. Tamhle. Porsche ve 320 metrech. To je moje auto. Nechal to na modrý zóně, no, takhle to Red Bull udělal takovou věc, že jenom na tady ten event postavil tady tu věž. To mě napadlo, ty mimina, dobrý, ne? Víte, jak jsme na to zmrzli, ne? Puro, romský starý, doufáme, že ta zmrzlina není stará. Kdybyste viděli vystoupení do Jaklan, tak si budete muset vzít zmrzlinku, jednu, dvě kopečky. Co tady máme dál? Kichls. Kichls. Come with me. Pojďme se podívat blíže. Povídej, kde se nacházíme? U stánku Kichls, kde děláme odborní diagnostiky a vlastně na základě toho doporučujeme pešuštom na míru. Já mám taký cukin v krku. To neřeší to zrovna. Děkujeme moc. Za málo. Můžeme si něco zahrát. I'm just chill like that, you know? It's normal. Normal. Právě se tady in culture jsme tady se Zuzkou, která dělala našemu nejvyššímu Matesovi tetování, ukaž na kameru. Krásný do Jaklan sign. Moc děkujeme za reprezentaci. Velmi ráda.
Právě se tady nacházíme u Zoliho. Jo, v přirozeném prostředí. Jo, jak se stalo, chlape? Máš nějaký trik na tutka? Jo, přímo. Právě jsme tady narazili na... Šmeniflisto. Šmeniflisto. 5, 6, 7, ho, ho, ha. To ty se zpátky. 6, 7, ha, ho, ho, ha, hej. 6, 7, ha. Krásy. Není ten pomeranč divný? Já ho ochutnám. Pomeračovou zmrzlinu si může dát jenom sociopat. Brian. Chutná to jako pomeranč. Je úplně pomerančej džus. 7.50 bude takový intro, kdy se představíte vy všichni, ale vyvolá vás album. A uděláme to do jednoho songu. Nikdo nebude mít extra čas na to, aby se tam něco třeba nestalo tak. All new, watch that bitch blow minds. When we show up, you know it's showtime. On skateboard, but I'm on my grind. 100,000 all hundreds of the blow, bitch, man. When I was in the jungle, we was blowing knives. Just hit a nigga, bitch, for the second time. And you know I gotta cross the finish line. You can't stand me, bitch, sit it down. When we in the field, it's a touchdown. And you know your bitch is a bust down. She gon' turn around and get turned down. Popped up in that phone cart, then I burnt down. I don't waste time on the FaceTime. R.I.P. the pussy, leave your face down. Two best friends at the same time. Two best friends at the same time. Bude studiovat jeden čávo z do Jacklanu. Teď by dal posledně track Anděl, jestli jste viděli. Dámy a pánové, ta červená. A poprosím, ten, kdo chce červenou, mis na Krise. Já si myslím, že je to jasný, dámy a pánové. Udějte první bordel pro Týny. A ten bordel pro Krise. Koukej, jak mám vyřvaný hlasivky. Oh,
Já bych nevěděl, že to je. Wow, wow, wow.